Pane, pojď sem. Pojď sem, Baku. To co tam je? Marine. Nevykupaný teďka. No, chtěl jít furt ven. Že chtěl furt jít ven. A jak jsem ho pustil, tak se ve sněhu uvalil. Marie. Jak jsi po té zemi, jak rejdi. Pojď sem! Ty smrady. Co je? Zvítaj! Zvítaj! Je čistý, dneska tě neušpiní. Bačo! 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 Baští chlad, to je nesmíze. Bačo! To bude skoro jela. Já si do jakého si zděchova vlezla. Kdo? Čekat asi do včerška.